No, když už jsem teď ta velká holka a dělám si snídani sama, víš, že bych ti mohla ještě s něčím pomoct, mami? Kdybych měla auto. Víš, lidi často reagují děsně na to, čemu nerozumí. Když tě najdou, tak tě nejspíš zavřou do nějaký laboratoře a rozpitvají na kousky. Bylo by to špatný, věř mi. Tak já tady dabuju takovou holku, která se jmenuje Charlie a přeje si moc auto. A s jedním takovým autem se zpřátelí. A je to trošku podobný Transformerům, tak kdo ho máte rádi, tak tohle určitě budete mít rádi taky. No, mohla bych, kdybych měla auto. Můžeš jít na motorce, jen ho pohlídej, ať ho někdo neunese. Neunese? Právě jsi řekla, že už je dospělej chlást. Tady agent Jack Burns. Potřebuju zdravotníky. Severozápadní roh výcvikového prostoru zasahla puma. Je tu spousta raněných. A může mi někdo laskavě vysvětlit, proč vrháte napalm na vlastní lidi? Já to neznám. Já to neznám, je dobrý. Já to neznám. A nikdo netrefil. Ještě nikdo. Nikdo netrefil. Co bych mohl udělat? Já bych mohl si to jako pomoct si tím, že bych řekl, já to neznám, mě, pauza, ještě nikdo netrefil. Já to neznám, mě, ještě ne. Jsi byl ještě pro. Nikdo. Zkus. Vydržte! No. A takhle se živíme. Někde je taky čtecí zařízení, takže ty papíry v tom případě odpadají a ten text vlastně běží pod tou obrazovkou. Nevím, co je lepší. Při té režii, kdy tady je místo teda toho režiséra, kdy má před sebou notebook, má tam upravený ten scénář, na kterým pracuje teda ten upravce dialogu, nebo sám ten režisér, aby to upravil ty dialogy. V tom scénáři jsou názvy postav, kódy, kdy ten herec má začít, text a ještě k tomu mám poznačený u každý role takzvaný herecký kód, kde ten počítač mi to hledá sám, co ten herec v celém tom textu má. Já dám pokyn panu zvukaři, budeme točit tuhle a tuhle postavu, protože on má jednotlivé sešny, na který se točí, že jo, ty jednotlivé postavy. On si popíše v angličtině název té postavy. Já mu řeknu kód, kdy ten herec začíná, kdy ta postava začíná, v kterém je to reelu. No a pak dám tady na mikrofonu jakoby pokyn tomu herci. No mám zítra ty narozky, tak by se mi šikl menší příspěvek. Mít tak 500 babek mohla bych dodělat tu korvetu. Já tady sedím za míchacím pultem a u vlastně záznamového zařízení. Hlídám, jestli vlastně všechno bylo, jestli ten text byl řečený správně, jestli byl ve správné intonaci, jestli měl správnou dílku, nebo jestli měl dílku tak přijatelnou pro to, abych to zápětí mohl případně upravit. Naším cílem, pane, by mělo být navázání komunikace. První kontakt s mimozemským druhem. Na tuhle chvíli čekám celý svůj život. Od momentu, kdy jsme začali točit, tak bylo 9 verzí. A to je potom jako tak legrační, že vlastně, když přijde další verze, tak ona nepřijde zdokumentovaná, tady je to zkrácený o 3 vteřiny, tady je přidáno 15 frameů. Nebák, my si musíme takhle ty filmy dát vedle sebe a sledovat vlastně dva vedle sebe a zjistit, kde se to liší. A tam vlastně to ručně přestříhat. A ve chvíli, kdy to uděláme, tak třeba 2 dny na to přijde nová verze, je to zase úplně jiný. A je to zase úplně jiný. A vracej ty věci, které už tam byly, zase tak. A různě to popřehazovávají, takže... Takže ve chvíli, kdy jsme třeba, jsme v Anglii, jsem na mixu, tak přes den jsem v míchací hale, mícháme film, večer přijdu na hotel, vemu si notebook, sluchátka a přestříhávám vlastně další část filmu, protože právě přišla nová verze. A pak mi telefonuje, prosím tě, tady máme v Reelu 3 nějakou větičku, to já říkám, jo, tu jsme už točili a to bylo před 4 verzema, tak je to tam a tam, prosím tě, hoď si ji tam zpátky. Nechutný, Rone. Kdo seš? Kde ses tady vzal? Jediný, komu se můžeš ukázat, jsem já. Sničte ho! Jsem s tebou, neopustím tě. Super!